Ahoj, já jsem Zdeněk Vřešťál a hraju v kapele Neres a Lucia. Jedeme na Slovensko a protože nechci mít potíže s úřadem pro správnou výslovnost, použil jsem Google překladač, kde je taková paní nebo slečna, která má výslovnost perfektní. Takže jedem. Skupina Neres a Lucia prichádza v apríli na Slovensko. 16. apríla Bratislava, Dom kultúry Zrkadlový háj. Zahráme najväčšie hity Neres. Mačky, Tisíc dní medzi nami, Do posledného dýchu, Čierna voda, Kytička, Javor a ďalšie. Koniec hlásenia.